V sobotu 9. června se ve Vojtěchově konalo kulturní odpoledne u příležitosti 100. výročí vzniku Československa. Slavnosti republiky byly zahájeny v 15 hodin u památníku padlých ve Vojtěchově. Slavnosti republiky pořádaly obce Vojtěchov, Raná, Mrákotín, Prosetín a SDH Vojtěchov a akce se konala za podpory Pardubického kraje. Slavnostní průvod nejprve došel k památníku padlých ve Vojtěchově, kde byly položeny věnce obětem první světové války. Následoval projev starosty Vojtěchova pana Jaroslava Kincla. Sešli jsme se, abychom si připomněli významné výročí našeho státu. Stal se 28. říjen 1918. V pozdních odpoledních hodinách se vojtěchovští dozvěděli o konci války a už ve večerních hodinách se sešli, aby řešili problematiku republiky v místním pohostinství u Duchečku, tenkrát to bylo v čísle popisném 51. Připomínáme si na tomto místě, u tohoto památníku, oběti, které lidé dokázají přinést za svou vlast, za své rodiny. Jsou to těžká rozhodnutí a zaslouží obdiv. Jak vidíme, i na dnešním počasí nejsou jenom krásné dny, ale přicházejí i problémy, se kterými se musíme umět poprat a postavit se jim čelem. Popřejme si, aby vzkvétala naše vlast, aby naši občané žili v míru a spokojenosti. O 15:30 odpoledne začal hlavní pořad na místním hřišti nastoupením hasičů z prapory, poté přivítal všechny hosty i účinkující pan Zdeněk Houbený ze Sdružení dobrovolných hasičů Vojtěchov. I přes nepřízeň počasí přišlo i přijelo mnoho občanů ze všech pořádajících obcí a přivítání byli i starosta Vojtěchova pan Jaroslav Kincl, starostka Mrákotína paní Ludmila Vacková, starosta Prosetína pan Jaroslav Raba, starosta Rané pan Vladimír Hubený a také starosta města Hlinska pan Miroslav Krčil a starosta obce Vysočina pan Tomáš Dubský. Na závěr pan Zdeněk Hubený představil autorku zpěvníku, spisovatelku, výtvarnici a etnografku paní Kamilu Skopovou. Nechal jsem si jednoho hosta, kterého jsem ještě nepředstavil, a je to autorka myšlenky na vznik zpěvníku, který se tady bude dnes prodávat, a ilustrátorka paní Kamila Skopová z Opatic. Paní Skopová pozbírala písničky, které mají původ ve Vojtěchově, na Rané, v Rákotině a v Prosetině, ale jistě o tom ráda ztratí několik slov při křtu zpěvníků, které je součástí našeho programu. Následovaly první skladby a na hřišti se vystřídalo hned několik souborů. Jako první vystoupila dechová hudba Mrákotínka. Poté zarecitovala další z významných hostů paní Lucie Domesová, herečka Karlovarského divadla, úryvek z básně Františka Halase Já se tam vrátím. Až jednou na velikém sněmu ptačím, v čase mezi Skřivánkem a Sovou, bude jednohlasně přištěbetáno jaro. Já se tam vrátím. Zatím vábím a chytám na vějičky slov pěknost toho všeho tam u nás, ať se chytí, co se chytí. Ty můj kraj, ty mé bezpečí, ty má zatvrzelosti, ty má věčnosti. Tvá hlína mnutá v prstech voní po zetlelých vlasech dávno pohřbených tlalcovských dědů a báb a je přísadou mé krve. Ty můj kraj, jsi tam, kde Vysočina nabírá dech a pole skládají slib chudoby. Po recitaci se na pódiu představil s blokem písní Břízův komorní spor z Kameniček a po 16:00 hodině vystoupil folklorní soubor Vysočan z Hlinska, který i po vystoupení zůstal na pódiu. Tam už přicházeli všichni starostové, aby právě u příležitosti sobotních oslav výročí samostatného Československa společně pokřili zpěvník Vojtěchovoje stezička, který vznikl spoluprací právě všech výše zmiňovaných obcí. Slova se ujal starosta Vojtěchova pan Jaroslav Kincl, který pozval na pódium autorku zpěvníku paní Kamilu Skopovou. Jednoho krásného dne mi paní Skopová řekla,
mám nápad. A ten nápad byl takový, že se z toho zrodila tato publikace, tento zpěvník. Takže ve zpěvníku jsou obsaženy skutečně písničky, které pochází z našich obcí. Promluvila o vzniku zpěvníku, poděkovala za pozvání a přečetla úryvek z předmluvy. Severozápadní cíp Českého Horácka, Hlinecko, je kraj chudý, kamenitý, přesto plný osobitého půvabu. Lesy, remísky, kvetoucí louky, občas rybníček odrážející zářivou modř větrem vymetené oblohy. Upravené vesničky, kde ještě často narazíte na původní roubená stavení. Nenadarmo se o Vysočině říká kraj malířů a básníků, krajina pro vnímavé a poetické duše. Horáci se drželi věrně svých kamenitých políček, neradi se stěhovali, jen v nouzi nejvyšší. Moudrost a pokoru získávali z tvrdé práce, přírody a víry. Paní Kamila Skopová poděkovala za spolupráci na zpěvníku hudebníkovi panu Romanu Fischerovi, který ho měl na starosti po hudební stránce. Následoval křest zpěvníku, kterému každý na pódiu popřál. Křtíme tě zpěvníku, ať se všem lidem líbíš a měli jste všichni z něho. Tak křtěnému přeju, aby se vám líbil a dělal vám takovou radost, jako dělal mě, když jsem k němu kreslila ty obrázky. Já bych popřála zpěvníku, aby každého pohladil na ruši. Já teda, že ten zpěvník je sice jednohlasný, ale je spíš pro ty pokročilí, co tomu to všechno rozumějí. Ať se líbí zpěvník a ještě jednou velký dík paní Kamile Skopové, kterou jsme rádi, že ji máme ve svých řadách a že tady svým okolí máme. Je to režisérka a autorka. A nejen zpěvníků. Podívejte se občas. Máte knih na takovýhle podobný téma. I o jídle, i o folkloru. Mnoho. Děkujem. Já našemu zpěvníku přeji, aby nám pomáhal nezapomenout, odkud jsme vyšli, kam patříme, abychom se ve zlých dobách dovedli radovat tak jako naši předkové. Protože třeba my vzpomínáme z té výročí založení republiky a v tom roce 1918 ta válka postihla takřka každou rodinu v obci. A přesto se lidé dokázali postavit znovu a radovat se. Takže to přeju našemu zpěvníku, aby nám připomínal to, odkud jsme vznikli a abychom se dokázali radovat. Následoval přípitek a fanfáre a květina pro paní Skopovou jako poděkování. Poté předal pan Kincl slovo starostovi města Hlinska Miroslavu Krčilovi. Milí sousedé, já jsem přemýšlel, jak vlastně oslovit region obce, kde mám kořeny pevné a vlastně jste mými kamarády a sousedy. Děkuji, Jardo, za pozvání na tuhletu krásnou akci. Já myslím si, že tak, jak jste se tady dohodli ty obce a vytvořili jste tohleto dílo s pomocí samozřejmě paní Skopové, tak je to úžasná věc a je to dobrá ukázka spolupráce. Mluvil se také o 100 letech naší republiky. Víte, uvědomte si, že kdyby v těch 100 letech šlo všechno jednoduše, tak bychom si toho nevážili. A to platí i v současné době. Takže to si myslím, že je velký vzkaz těch 100 let, které naše republika v letošním roce slaví. Takže já vám přeji a přeji samozřejmě i zpěvníku, aby se líbil, aby byl dokladem toho, že tady žijí dobří lidé a dobří sousedé. Já vám za Hlinsko mohu slíbit, že Hlinsko bude vždycky vaším dobrým sousedem. Budete se mnou určitě souhlasit, že pokud nemáte dobré sousedy, tak to v životě je velmi, velmi těžké. A dobrých sousedů si musíme vážit. Po křtu a ukončení pořadu následovali prodej zpěvníku, autogramiáda, volná zábava spojená s tancem. Zajištěno bylo samozřejmě i bohaté občerstvení.